Jo.
Já se tady mám, ty si vyfotím, ty jo, dobrý to je. Tam zvuky, tě si to do prdele. Jaký typ, no? Vážení sportovní přátelé, musím vás oznámit jednou zprávu. V pondělí dne 2. března v časných ranních hodinách zemřel po krátké těžké nemoci jednožitý 65 letech dlouholetý funkcionář Českého krajského fotbalového svazu a předseda okresního fotbalového svazu Benešově pan Jan Vojáček. Čest jeho paváce. Nyní bude minuta ticha na uctění jeho památky. Thank you.
Pode? Pode. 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 P
Ты точно другого!
tadyhle to měleš dát. Ve 12. minutě dostal hráč hostí číslo 2, kterou Štěrán žlutou kartu. Jarda, sam!
Thank you.
Turistů hostíme se počítání, naší kotu opustil hráč číslo 12, nastoupil hráč číslo 11, který pak přijímám. Děkuju!
Dívej, žlutá, pořád! Ale dá, to vidíš! Pojď, vyraj to! Pojď! Oh.
Nehrajte nohy offside. Thank you.
nebo se taky zhešili. Thank you.
Thank you.
Co se potáš? Jo. Ale proto... Fando! Je ten fanouš? Hlasatel! Hlasatel!
Lasatel. No, polej. Fando! Hej! Zahoj mi Fandu, to je hluchý jak poleno! Lasatele! Jsi vyndal ty sluchátka z uší? Je Branka! Branka, Branka! A hráč? Číslo 9! No, karty. U nás žlutá karta Saneš 7. 38. minuta. Jo. No? Potom žlutá karta hostit, na číslo 5, ve 12. minutě. Thank you.
Hey!
slyšej! Přišlápneme! Nejšice neslyšej, ale! Pojďte k sobě! Pojďte k sobě!
Guarda, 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 gu
za zada. Máme tady strávu v pokladni, zápas sleduje, 60 diváků. Ale to je ta osma. Thank you.
Thank you.
jako v Lani. Oh.
76. minutě dostává hráč hostů číslo 15 Armány Kronán z Hutel Karty. Hey,
utržíme vítězství. Tam to někde
Tak já jsem byl ještě do... Jo.